Tak budeme pomalu začínat. For you who do not speak Czech, please get headphones. You will definitely need them. Headphones are just here. Behind the three people who are going to speak in a while. Tak, vedle pódia vládne dobrá nálada, pojďte ji přesunout na pódium, tu dobrou náladu. Tak, ještě než předám slovo, oni to stejně bude chvilku trvat, než se připraví, tak vás chci jenom přivítat teda na dnešním posledním bloku naší konference. Pro ty z vás, kteří jste tady s námi celý den, tak vám chci vystřihnout hluboký obdiv, že jste to s námi vydrželi. Vím, že to není lehké, že oproti konkurenčním sálům, kde se můžete dívat na pohyblivé obrázky, tady se většinou jenom mluví a diskutuje, ale jak říkal Michael, který už odešel, tohle je pro něho mnohem lepší, než chodit na festivalové filmy, říkal. Tak doufám, že to mnozí z vás máte podobně. Tak já se s vámi ještě loučit nebudu, protože se s vámi rozloučím až po tomto bloku. Předám slovo moderátorovi Ivo Bystřičnovi, jenž nevím, zda bude tak skromný nebo ne, ale sám je taky dokumentarista, takže má k tomu taky sám co říct, ale zde bude v pozici moderátora. Tak, Ivo. Dobrý večer, díky moc za pozvání, díky moc za uskutečnění tohoto panelu a díky moc, že jste přišli, že vás to zajímá, protože ta etika se může zdát jako nějaká kratochvíle, která se dá jako pominout, nechat se třeba nějakým zjemnělým jakoby filozofům, jako nějaká abstraktní záležitost, kterou se můžou bavit a ostatní to nemusí zajímat, protože ti ostatní ty věci dělají. A zjemnili filozofové, ať si přemýšlí, o čem chtějí. Vy samozřejmě, protože jste tady, tak víte, že to tak není, že ta etika je vlastně velmi zásadní věc, protože dokáže docenit význam vztahů. A my víme, že nic cennějšího než vztahy vlastně nemáme. Proto se i tento festival vlastně tou etikou zabývá už druhý ročník a je to dobře, protože filmaři, filmařky pracují s lidmi tak intenzivně, jak s nimi pracují třeba učitelé nebo lékaři a všichni v druhých zanechávají stopy. A ty stopy taky můžou být potom velmi, velmi blátivé. Dovolte mi, abych přivítal tři dnešní hosty a hostky, nebo dvě hostky a jednoho hosta. Začnu odsuť z kraje, to se zdá nejpraktičtější. Zde vítám Anu Krivenko, která je filmařka, absolvovala Centrum audiovizuálních studií na pražské FAMU, nicméně pochází z ukrajinského Kyjeva. Jejím posledním celovečerním filmem je Můj poslední vojín, neznámý. Poslední film je Neznámý vojín, ano. Já jsem ale věděl, že to spletu normálně, jsem to věděl už před hodinou. Kdyby to byl můj neznámý film, můj poslední film. Ano, a je to film, který byl velmi úspěšný na festivalech po Evropě i jinde. Ano. Dále vítám Adelu Klečkovou, která je, pardon, já se to musím přečíst, na mě je to takový jakoby složitý, já se vlastně teprve i budu ptát vlastně, co přesně dělá, protože tam lítají samá slova jako kybernetika a tak, to takový, jak si člověk myslí, že ví, co to je, ale vlastně, když to má vysvětlit, tak najednou zjistí, že neví nic, to je něco jak matematika třeba pro většinu lidí. Nicméně, už jsem se ptal další věc, co jsem nevěděl, co je, tak je, že vystudovala summa cum laude. Někteří tuší, někteří ne, řekněme to znamená červený diplom, a to není málo, protože to nebylo jen tak někde, ale na fakultě válečných studií na King's College v Londýně, kde
vedla výzkumné projekty týkající se kybernetických a informačních operací pro mezinárodní organizace a instituce, jako je Evropský parlament, NATO a podobně, ale taky je členkou digitálních Sherlocků, to znamená expertů na open source intelligence, a tak dál, no je toho prostě hodně. A nějaký, dokonce víme který, španělský think tank CIDOP zařadil na seznam 35 technologických lídrů pod 35 let. Nebo je tady napsané pod 35, ale není řečeno čeho, ale z let. Ano. Tak a jako poslední, vždycky se říká v neposlední řadě, ale to nesmysl, Just vysvětlil v knize Floskulí, že se to nemá používat. Takže last not the least, když to řekneme anglicky, dává to větší smysl, je Zdeněk Chaloupka, režisér a kameraman, který, to vypíchnu na začátku, pracoval tři, a bude to důležité později, pracoval 3 roky pro organizaci Lékaři bez hranic jako filmař. Pracoval taky pro vládní kampaň Hate Free Culture a vyrážel do zemí, o kterých dneska bude celkově řeč, jako je Ukrajina nebo země prostě středoazijské, jako je Tádžikistán, kde konkrétně točil o boji proti dětské tuberkulóze. Takže vidíte, že výběr hostů je velice pestrý, co se týče toho zaměření. My se vlastně tady z těch perspektiv těchhle jakoby profesí a zájmů budeme snažit pohlédnout na to, jak se s ohledem na etiku stavět vlastně k, když to řeknu obecnějiš, k produkci obrazů světa, ve kterém žijeme, ale který jsme ne nutně vždy nastoupili v těch daných konkrétních místech, kde se děje něco, co nás zajímá. Ten kontext téhle debaty je až nechtěně aktuální v souvislosti s děním na Blízkém východě. Původně ta myšlenka na ten panel vznikla v souvislosti s Ukrajinou. Nebylo vlastně jako předvídáno, že to bude vlastně tak aktuální, jak to nakonec je. I když těžko z toho mít jakoukoliv radost. Já jsem chtěl nicméně, protože jsou tady filmařky, je tady filmařka, je tady odbornice na válku a na vlastně jako kybernetické systémy, ve kterých se určitá vrstva války vlastně odehrává. Já jsem se na začátku chtěl zeptat vás všech a klidně s tím začnu u sebe. Chtěl zeptat, kdy jste naposledy v činnosti, kterou děláte, kdy jste řešili nějaké etické dilema, zda si vzpomenete, čím jste se zabývali, kde se vám jakoby nějak složitější rozhodovalo, protože jste měli nějaký etický ohled. Já to měl naposled vlastně minulý týden, protože jsem natáčel Děčín, nebo Krupka, to tam vypadá hrozně podobně. Jsem natáčel u paní, jejíž bratr byl pravděpodobně, to se ještě vyšetřuje, prostě zemřel při policejním zákroku, ona je Romka, její bratr byl taky Rom, byl závislý na drogách a zemřel v roce 2018 při policejním zákroku. A točili jsme u ní doma, protože potřebuje pomoc jako sociálních pracovníků s vyřizováním různých papírů. Dobrovolníci vlastně pomáhají s žalobou vůči státu, která teďka je prostě ve Štrasburku u Mezinárodního soudu pro lidský práva a tak. A z toho zákroku existuje video, který natočili lidi, kteří bydlí v bytě nad chodníkem. Na něm se to stalo, to video je dodnes vlastně dostupné a mělo teda obrovský počet zhlédnutí. A to na celém světě, protože to se jako rozšířilo hlavně teda mezi romskou komunitu, ale i mezi další lidi, kteří to
nějakým způsobem přitáhlo prostě jejich pozornost, takže to skutečně jako oběhlo celý svět a vlastně i na základě toho videa se konalo spoustu demonstrací, třeba před českýma ambasádama v různých zemích a já jsem váhal, nakolik to prostě v tom dokumentu, který se týká vlastně jako situace vyloučených lokalit v Ústí nad Labem, nakolik to vlastně mám použít, protože vlastně se tam zobrazuje něčí smrt, ať už byla zaviněna čímkoliv a kýmkoliv, to vyšetřování prostě u konce není. A jakoby to, že vlastně toho, na toho diváka se to pustí a vlastně a je tam člověk, který to použití toho videa nemůže ovlivnit jednoduše proto, že je mrtvý, ale s ním jakoby nezemřel ten kontext jeho existence. A je to něco, kdy jsem přemýšlel prostě o strašně moc jako fakturech, jako proč ano, proč ne, dokonce už jsem si udělal pomalu jako SWOT analýzu. A nakonec jsem teda dospěl k použití, protože jsem si říkal, že vlastně bez toho, jak jednoduše se to může vlastně stát a kdy speciálně třeba Romy i lidi závislé na drogách jsme schopni dehumanizovat tak, že vlastně když se na tom chodníku něco děje, tak v podstatě něco takového, že tam člověk v podstatě zemře jako pes, a to okolí se na něj jenom vlastně jako dívá, protože tam je ta policie, která je může ohrozit vlastně velmi podobným způsobem, tak mi přišlo, že vlastně nakonec je to důležité vidět pro tu znepokojivost a pro to, aby se člověk uvědomil, že ten svět, ve kterém žijeme, který se nám jeví jako nějakým způsobem standardní, vyspytatelný, normální a relativně bezpečný, tak pro spoustu lidí nemusí takový být a jednou to třeba můžeme být i my sami nebo naši blízcí. Tak to bylo jenom na úvod, jsem chtěl říct, čím jsem se zabýval já, jak jsem se k tomu stavěl a teď poprosím vás, nemusíte ani podle ABCD, ani podle pořadí ode mě, prostě kdo budete chtít. Jak to vyřešil nakonec? Nakonec jsem to v tom videu, teda v tom dokumentárním filmu České televize použil, s tím tedy, že jsem, aby to nebylo vlastně jako nějak úplně výrazné, tak jsem tam prostě zvýšil, jako upravil jsem to do nějaké jako transparence, aby vlastně tam nebylo vidět příliš mnoho detailů a aby jsme jako viděli, že ta situace byla reálná, ten kontext byl chodník a policejní auto a abychom jakoby nebyli vlastně jako příliš v tom, spíš jako doklad toho, že taková věc se stala, že to jako není vymyšlenost, že někdo jako nepřehání a že to vypadalo takto, že je možné jako přijít o život na chodníku v České republice v tyhle ty časy. A s tím výsledkem, který to mělo, protože ten výsledek byl ten, že ta policie a celkově ta generální inspekce bezpečnostních sborů popřela jakékoliv selhání, přestože ten zdravotnický personál vlastně tvrdil něco jiného. Jo, tak já možná na to navážu s méně závažným etickým dilematem, ale jak se ptal na to, co třeba poslední dobou, tak já vezmu asi dva příklady. Jeden se bude týkat toho teritoria, které mě zajímá, což je ten východ střední Asie, a jedno se naopak bude týkat Česka, úplně jiného tématu. Tak tím bych možná začal, protože to jsem řešil taky jako poměrně nedávno. Já teďka budu vydávat společně se ženou takový sedmidílný audiodokument o trávení dravců karbofuranem nebo obecně o tom, jak se člověk vztahuje k přírodě a je to jako ponor do českých vesnic, do mentality. A vlastně existuje pouze jeden travič za celou tu dobu, který se přiznal k tomu skutku. Dva byli odsouzeni, ale ten jeden tu vinu popírá a jeden se přiznal. A my jsme ho tam hrozně chtěli mít, protože to je prostě jediný zdroj a chtěli jsme vědět, proč to vlastně dělá, co k tomu vedlo. A nějakým způsobem jsme teda zjistili, kde bydlí, možná neetickým způsobem, ale to bych asi nerozpitvával. A zašli jsme za ním. Proč ne? Ne, tak ochrana zdrojů, bych řekl. A zašli jsme za ním a ptali jsme se prostě, no, že s ním chceme udělat rozhovor na tohle téma, že nás to opravdu zajímá, jako ten jeho pohled. A
ten rozhovor byl na hraně takový jako paranoji a pán byl možná trochu jako senilní a takový na okraji, těžko říct, jako co z toho. Ale zároveň byl asi dost chytrej na to, aby nám na konci řekl, že jestli tohle někdy použijem, takže na nás podá žalobu nebo něco takového. Takže my jsme teď jakoby stáli před tím, že jako máme s ním rozhovor, který trvá asi 40 minut a na konci zní tahle věta. Že? Tak jak bys to vyřešil? Ne? Kat? Ne? Ne? No tak my jsme přišli na takovou jakoby právně možná problematickou a pro mě to možná vysvětlím, proč eticky neproblematickou věc, že my jsme tam nechali jenom ty naše otázky. To znamená, on přijde a řekne, ptáme se na spoustu věcí. Jo, a měl jste ten karbofuran a proč jste ho používal? A ono z těch otázek jako lehce vyplývají ty odpovědi. Ale zároveň si myslím, že jako, a na konci vám řekne, jestli to použijete, tak na vás podám žalobu. Ale svoje otázky použít můžete. Ne? Ale svoje otázky použít můžeme. A tak to byla kvá... Ještě uvidíme samozřejmě, a to ještě není venku, jo? Tak jako uvidíme, jestli ta žaloba pak přijde nebo nepřijde. Za mě je to vlastně v pohodě, no, protože my jsme to tam jako mít chtěli a myslím si, že ten pán byl jako, my jsme se ještě doptávali jako ve vesnici na to, jak on tam, a on vlastně se tam nezachoval dobře ani jako za minulého režimu a tak a je prostě v archivech STB, kde jsme ho normálně dohledali, včetně těch jakoby jeho případu, takže tam asi nebylo úplně jako o čem přemýšlet, že bychom ho... Protože jako takhle, kdyby šlo asi o to, že to je jako jeden z desítek prostě travičů, který tady, tak najdem třeba někoho jinýho, nebo půjde, ale když máš jako tu jedinou věc a má to být trochu ten jako vrchol toho, po čem jdeš celou dobu, jako, tak to tam dát prostě musíš. Šli jsme do toho jako tady s tím a uvidíme, jaký to zbudí. Etický, mediální, právní ohlasy. Tak a... Myslím, že už tady to má dobrý ohlas. Jo, já jsem překvapen. Bohužel jsem vám to jako vyspojiloval, že to je ten poslední díl, ale poslechněte si těch předchozích 6, myslím, že to stojí za to docela. Tak a ten druhý to je teda jako míň zábavný, ale asi na to navážeme případně jako další debatu, si myslím. To je právě z Tádžikistánu, kde já jsem natáčel pro Lékaře bez hranic. A tady bych jenom chtěl uvést, že tady nemluvím jako za Lékaře bez hranic. Oni jsou dost jako citliví na své jméno, takže tady zaznívají jenom moje osobní názory. Já už pro ně nepracuju, takže čistě je to za mě. Všechno, co tady řeknu. A tam se stalo to, že oni nechávají podepisovat souhlasy s natáčením těch pacientů, což je jako logický, ale ty souhlasy jsou odvolatelný, což je za mě třeba nelogický. A, nebo oni to zdůvodňují tím, že jde jakoby primárně přeci o ty zájmy pacientů, ani že nemají vlastně, že to je to, o co jde především. Ale kde to prostě naráží trochu na tu filmařskou realitu, je to, co se mi přesně stalo, že byly nalezeny rodiny, předem byly domluvený, budeme vás natáčet v těchto situacích, můžete se na to podívat potom. Všechno to bylo domluvený, podepsaný, ten sestřih měl 26 minut, stálo to nějaký peníze, stálo, jo, ty to člověk jako dostříhá a není to tak, že prostě tady někde Franta řekne z Tádžikistánu a Ahmed prostě z Tádžikistánu, že tohle to jako úplně nesedí. Prostě všim to bylo schválený, všema stranama odsouhlasený a v ten moment se to posílá na tu míchačku, na to barvení, kde se to jako zamyká. No a to se jako stalo a asi 3 měsíce potom já jsem se dozvěděl, že se to musí předělat, protože, nebo že se to nemůže používat, ten film, protože jedna ta paní se rozhodla ten souhlas odvolat. Takže tam jako nebyla etická otázka, jestli jako jí říct, jako, no tak to jste se zbláznila, nebo protože ona má právo to udělat, ale co to pro mě znamenalo, že já jsem jim nejdřív napsal, že ten film můžu rovnou jako vyhodit, prostě a tak asi trochu jako jeho emocionální reakce, pak teda jsem se uklidnil a řekl jsem si nějaký střihový dny navíc a udělal jsem z toho film, který je kratší, ale který si myslím, že v zásadě není tak dobrý, protože z toho chybí jedna postava, která uzavírala poměrně jako, no doplňovala to téma vlastně zajímavě. A ohledně prostě souhlasů a GDPR, tohle prostě šílenýho zákona, který my jsme tady všichni teď podepsali chvíli, aby jsme vůbec tady mohli být natáčený, by jsme taky případně mohli víc nějakou debatu, asi už nebudu zdržovat a případně to rozvineme potom. Každopádně tohle samozřejmě dopadlo tak, jak si přála pacientka, to znamená,
film Mi se stříháno na sebe neobjevuje. Díky moc. No, já taky mám vlastně příběh, který možná potom z toho může se rozvinout jako další téma. Já se jenom omlouvám, já jsem měsíc nebyla v Česku, takže mám strašně špatnou paměť, i když tady žiju 10 let, takže možná budu mít takové jako pauzy, protože nemůžu vzpomenout na nějaké slovo, tak to vydržte. A před 2 lety jsem dělala film z různých archivů pro jednu galerii a to byl film o nuslích. A tak jsem hledala různé prostě materiály, které jsou, já nevím, nějaké na všechno, co se dá najít na internetu o nuslích i na nějaké historické archivy. A narazila jsem na takovou skvělou věc, jako oficiální YouTube kanál České policie, kde tam mají různé záznamy. Většinou se to záznamy prostě z nějakých těch kamer, které mají na sobě, nebo z nějakých nehod, tak jsem hledala prostě, co je tam z nuslích. A mám v tom filmu jako 2 situace a právě jedna z nich, ona ten film jakoby ramuje. Ten film se tím začíná a tím vlastně jakoby polovina té situace to jakoby končí. A to je to, že na nusiláku je tam sebevrah, který chce skočit, přijede policie a oni se ho snaží přemluvit. Dělají to strašně debilně, já bych řekla. Já si myslím, že ty lidi by měli mít nějaký, nebo já si myslím, že mají na to nějaký výcvik, ale je to prostě absurdní, co tam říkají. A je to první polovina filmu, první polovina té scény a ten film končí tím, že oni ho vlastně přesvědčí a on jakoby sleze z toho mostu a prostě jenom říká, že já to už nedám, já jsem tak prostě depresivní, všechno. Ale vlastně ten konec je pozitivní u toho filmu, že prostě podle mě on tam dokonce ho není vidět, protože je to tma, on je takový rozmazaný, ale o to tady nejde. Ale ten film byl sestříhán a já ho mám na YouTube pro svoje účely, aby jsem to mohla někomu poslat a tak, a byl prostě veřejně promítán. A potom mě se stalo, že jsem potřebovala udělat takovou krátkou ukázku jenom těch první 2 scény z toho filmu. Takže ta, když on je na tom mostě a potom ta další scéna, která je už o něčím jiném. A YouTube mě tuhle krátkou scénu, on mě zablokoval. Přišel mi e-mail, že možná mám nějaký, když mám depresi, tak kam se mám obrátit, že prostě reprodukuju takový materiál, já jsem říkala, zajímavý. A samozřejmě to video hnedka zmizelo, jakoby z toho YouTube. Nedali mě žádný, já nevím, tam jsem očekávala, že mi tam zablokují vůbec všechno, ale jenom tohle vyhodili prostě. A mně to přišlo jako strašně zajímavý, protože to celé video, ten celý film tam zůstal, to video té policie, ono tam stále je, ale prostě to moje z nějakého důvodu prostě bylo vyhozeno, což jako prostě pro mě je to spíš potom otázka, že když například mluvíme o propagandě, o prostě sociálních médií, jak to prostě funguje, kolik tam jakoby té nepravdivé informace a tak dále a tak dále a tak dále, což je všechno pravda, ale potom to je ještě jakoby ta druhá otázka, to je jakoby druhá strana toho, tak to je kontrola vlastně sociálních médií nad tou informací. A docela často nad tím, to není příklad, já teďka nemluvím, že někdo potřebuje vidět toho sebevráha, ale prostě to, co vidíme podle mě právě teďka i s Palestinou, Izraelem, to, co jsme viděli prostě s Ukrajinou, když se ta informace se blokuje těmi sociálními médiama, i když prostě ta propagandistická tam stále je a přitom ty věci, co jsou jakoby natočený, nebo já nevím, vyfocený, oni jsou nebo zablokovaný, nebo jdou do toho jakoby šedého bánu, že prostě někde jsou, ale nikdo jich jakoby, že nejsou vymazený, ale ty prostě to se nedostává k tým lidem. Což mi taky přijde vlastně, že to je jako takový zajímavý aspekt a tak jakoby i etický, vlastně co je ta kontrola těch médií no, v tomhle ohledu. Tak já. Funguje? Funguje? Jo, no tak je. U mě je teda čeština můj mateřský jazyk, takže já nemám tak dobrou výmluvu jako ty, ale já, když mluvím na veřejnosti, tak jsem strašně nervózní a až šlapu se na jazyk a používám anglicizmy, tak kdyby toho bylo moc, tak mě prosím zastavte, já to potřebuji občas slyšet, abych se trošku jako sklidnila. Já se zabývám kybernetickými konflikty, jakož tady Ivo velice elokventně na začátku říkal a to je relativně široký pojem, který se skládá pro mě hlavně z 2 podtémat. První jsou ty skutečné kybernetické útoky v kybernetické infrastruktuře, něco, čemu se slangově taky říká hackování. A druhá složka jsou informační operace, dezinformace, propaganda, to všechno, o čem se tady možná ještě budeme v kontextu války bavit. A je to jakoby natolik specifické odvětví, že skutečně, aby se tam člověk nestratil, tak potřebuje velice silný morální kompas.
A já teda doufám, že se mi ho daří držet, že se mi ho ještě chvilku držet podaří, ale ten můj příběh, kdy jsem naposledy cítila nějaké morální etické dilema, představte si situaci, že děláte výzkum o kybernetických zločincích, což jsou lidé, které páchají zločiny ne v fyzickém reálném světě, ale v kybernetickém světě, v online světě, v digitálním světě, například šíří dětskou pornografii nebo dělají neetický hacking, kradou data, kradou peníze, prostě dělají věci, které jsou skutečně jako nespochybnitelně nemorální. A představte si, že se vám po měsících snahy podařilo si domluvit schůzku jako fakt s velkým zvířetem, prostě s někým, kdo v tom kriminálním podsvětí jako znamená docela hodně. A jdete na tu schůzku, moc nevíte, co od toho čekat. A čím víc toho člověka posloucháte, tím víc vám zvedá žaludek, protože kromě všech těch věcí, co jsem zmínila, tak se přidal na stranu Ruska. A v době, kdy tady prostě celý západní svět fandí Ukrajině, tak slyšíte a máte proti sobě člověka, který prostě dělá, pracuje pro tu opačnou stranu. A máte v tom okamžiku jako tři možnosti. První možnost je, že prostě mu od srdce řeknete, co si myslíte a jako odejdete a vlastně měsíce vašeho úsilí budou v tahu. Druhá varianta je, že jako tak prostě budete kývat hlavou moc, jako nebudete na to reagovat a riskujete, že vlastně vám ten člověk nic moc neřekne, že se prostě dostatečně neotevře. A třetí varianta je si zahrát na extrémního morálního relativistu, přistoupit na tu jeho hru a říkat, že vlastně jako všechno není černobílý a že prostě morálka, etika je subjektivní a že jako každý má nějaký svý důvody. Tak když jsem vám tady takhle namodelovala tu situaci, tak bych možná jenom chtěla, abyste se na chvilku všichni zamysleli, jako kterou variantu byste zvolili vy. A jestli mi třeba někdo chcete říct, co byste udělali, tak budu ráda. No. Jo, to já řeknu. No, tak pojď. Jako kdybych ho natáčel... Kdyby to byl prostě tvůj rozhovor. No já bych ho nechal říct, co se jako myslí. Jo. A řešil bych to ve střižně. A to, k tomu jsem se vlastně teď chtěl dostat, mě to mentálně takhle by napadlo, že jako přemýšlet o etice na place je podle mě nesmysl. A jako to je... Jako kdybych já měl být na place dělat s někým rozhovor a teď si ještě říkal, jestli tohle ještě etický, nebo třeba když bychom se dostali pak jakoby ohledně té války, jako, nebo tak, tak podle mě můžeš jako natočit a nafotit všechno a jde jenom o to, co potom použiješ. Ale jestli jako by šlo tady o to, já to chápu jako z toho akademického prostředí se to dělá jako... Úplně se nerozjíždí, to je můj slot. Jako hůř vlastně, cože? Úplně se nerozjíždí, to je můj slot teďka. Jo, pardon. Tak já předám zpátky. Já bych ho natočil, zkrátka. Natočil, ať si řekne, co chce a řešil bych to ve střižně. Ale mně přijde, že ty lidi nechat jako vypovídat je vlastně zásadnější a víc to o nich odkryje, než se s nima hádat. No. Tak díky moc za validaci. Jo, tak ještě slečna vzadu. Děkuji ještě jednou za validaci, tak najednou teda z té situace nemám tak špatný pocit, protože to je přesně to, co jsem udělala, že jsem si skutečně zahrála na největšího morálního relativistu a jako intelektuální ekvilibristiku, kterou jsem během toho rozhovoru předváděla, bych si o sobě nemyslela, že jsem vůbec jako schopná udělat. A povedlo se to, jako by ten člověk mi teda dal víc, než jsem jako vůbec sněla ve svých nejdivočejších snech, takže v tomhle tom to bylo strašně přínosný. Ale potom právě jsem se jako v sobě strašně dlouho řešila, jestli jsem morálně a eticky jako udělala to správný rozhodnutí, jestli prostě jsem tím vlastně nekompromitovala trošku ty svoje hodnoty. Tak to byla první příběh a možná jenom ještě... No, nebo ještě. To já nejsem od Daniela Drkinová, abych tohle to jakoby dělala a ten
ten člověk taky jako tam je dobrovolný, takže si myslím, že jako, jak jsem z toho situaci nacítila, tak si myslím, že jako úplně tohle to by nebyla ta správná strategie, ale jako obecně určitě je to taky, taky dobrý někdy dělat. A jenom teda ještě rychlá druhá historka s otevřeným koncem, pak už předám slovo zpátky Ivošovi. Představte si, že máte kamaráda, neskutečně prominentního výzkumníka v, právě v oblasti dezinformací a propagandy, který prostě dělá velmi obšírný výzkum, snaží se odhalit identitu jednoho velmi prominentního šiřitele dezinformací, který vlastní několik jako velmi významných a vlivných dezinformačních stránek. A ten člověk mu už několik měsíců jako uniká, prostě odmítá rozhovory, je velmi dobře krytý anonymitou, veškeré peníze převádí přes několik účtů, včetně Kajmanských ostrovů. Prostě vyplýtovali jste všechny varianty. A poslední varianta, protože se vám někde podařilo vyšašit jeho e-mail, tak je poslat mu e-mail, ve kterým jsou schovaný takzvaný zadní vrátka, backdoor, což je vlastně takový malý program, který vám umožní získat přístup do určité části počítače toho recipienta, pokud prostě otevře ten váš soubor. A tenhle ten váš kamarád za váma přijde, protože víte, že lidi, kteří tohle jsou schopni udělat, znáte, a poprosí vás o pomoc. A vlastně vás jako trochu prosí, abyste byli součinitelem v trestní činnosti, protože jakkoliv, že to, co chce udělat, je eticky správné, tak je to pořád trestné. Tak jenom zase bych, jestli byste se zamysleli a nějak se jako v duchu odpověděli, jestli byste to udělali nebo ne. Já jsem jenom říkal, že jsme ještě nebyli připraveni na diskuzi. Jo. Děláš to dobrý, špatně. Neděláš to dobře, pěkně jsi moderátorství delegoval. Ne, jestli chcete někdo odpovědět, odpovězte prosím, já vám donesu jenom mikrofon. Možná se opakuje to otázku? Já. Zeptala, co byste? Jo, jestli prosím, kdybyste znali tady nějakýho hackera, kterým tomu vašemu kamarádovi může pomoct vlastně v něčem, co je eticky asi správné, ale je trestná činnost, tak jestli byste to prostě udělali, jestli byste si to se svým morálním kompasem obhájili. A nemusíme teďka vést tu diskuzi, jak můžete si jenom to nechat prostě sebou, tu morální otázku, můžeme se přesunout na další téma. Jevoši, já ti půjčím mikrofon, jestli chceš. Jedna z těch věcí, a je to možná právě příhodný, že se o tom bavíme v čase, nechci říct války, protože ona vlastně ve světě pořád nějaké jsou, ale jsou tady dvě, které se stýkají geograficky bezprostředně. A dlouho jsme říkali o jakoby záplavě informací, která je daná tím, že je možné je přenášet už dlouho digitálně, tak jsme tomu říkali informační válka. A dlouhou dobu to znělo vlastně jako metafora. Jo, že jako válka, přitom to není válka, prostě lidi plácají blbosti na internetu, to ještě jakoby žádná válka není. S válkou na Ukrajině a s válkou na Blízkém východě ale vidíme dneska už naprosto jednoznačně, že to, jakým způsobem se informuje a jakým způsobem ty informace jsou přijímány, má vlastně přímý vliv na to, jak se pak vede ta válka v reálu prostřednictvím těch zbraní ve fyzickém prostoru. Prostě to veřejné mínění ovlivňuje ty politické kroky, které potom ovlivňují prostě armády na bojištích. Asi klíčovou, anebo vlastně chci se na to zeptat ještě dřív, než se pak zeptám na další věci, a je to otázka vlastně na vás všechny, ale především na Adélu, jestli se vlastně domníváte, že je to právě obraz, který v té informační válce znamená ten největší kalibr. Jestli je to ten, nevím, co ve fyzické válce nejdůležitější, asi nějaký typ letounu, to je asi bombardér, řekněme, to může být asi dneska takový, nebo letadlová loď možná, to je ještě lepší, to i Irán se lekne, když přistane z Ameriky letadlová loď. Tak jestli jakoby ten obraz je tou letadlovou lodí informační války, protože dlouhou dobu, ještě dlouhou dobu existence digitálu, byl obraz automaticky chápaný jako
velmi důležitý důkaz. Dneska jakoby tušíme, že je to velmi zavádějící, že to může vytvořit AI, že se to dá nafejkovat nejrůznějšími způsoby, že je to velice sporné. Konečně jsme si taky uvědomili, že to je výřez nějakého celku, že to nemusí být zrovna lež, ale může to být výřez něčeho, co je větší a tím pádem jiné a tak dál. Je ten obraz tím klíčovým kalibrem té informační války, podle vás? Proč? To byla tak strašně dlouhá otázka, že jsem ji zapomněla, pak jsem se do ní zamotala a teďka je to poměrně něco úplně jiného. Ale já si možná trošku myslím, že jsme tady, některý si jíme trošku biased, trošku ovlivnění, protože každý asi si myslíme, že to naše dominantní médium je jakoby to nejdůležitější. Vy jste tady filmaři, takže možná pro vás obraz je ta klíčová věc. Já jsem se vystudovaný novinář a výzkumník, takže pro mě psané slovo je zase jako ta klíčová oblast. A myslím si, že je to jako kombinace všeho, že nejde říct, jo, prostě video, fotka, mem, post na sociálních sítích, je to prostě kombinace všeho, co je tím toxickým mixem, se kterým se dneska potkáváme a setkáme v našem virtuálním prostoru, ale určitě si myslím, že obraz je zajímavý nejenom v kontextu videa, ale právě v kontextu ani ne tak fotky, ale memů, což nevím, jestli jste se nikdy setkali, ale memy jsou vlastně vtipné obrázky, třeba prostě kočičky nebo nějakýho roztomilýho zvířátka s vtipným textem. Já jakoby pro ilustraci si představte fotku roztomilé kočičky, která říká, pokaždé, když přepošlej řetězák, tak umřu. Tak mě nezabíjej, mňau. Něco jakoby v tomhletom stylu jsou prostě memy. A memy se stávají čím dál tím dominantnějším prvkem právě v informační válce, protože zjišťujeme, že na rozdíl od různých složitých, komplikovaných a komplexních postů a akademických výzkumných reportů, tak právě to ten obrázek, který možná dokáže udělat, mít daleko větší dopad, získat daleko větší pozornost na sociálních sítích a zároveň je daleko možná srozumitelnější pro širší veřejnost a zároveň atraktivnější médium. Takže paradoxně se trochu říká, že a já vlastně na to bych chtěla napsat nějaký výzkum budoucnosti, že budoucností informační války jsou memy a čím dál tím si potvrzujeme právě v kontextu války na Ukrajině, že prostě ten mem je skutečně velice, velice silné médium. A ještě možná k videům a pak už dám prostor ostatním, protože mám pocit, že tady trošku stává jako moje show a to bych nechtěla, protože si myslím, že máte daleko zajímavější příběhy na vyprávění. Tak co se týče těch videí, mě vlastně docela překvapilo v kontextu posledních prezidentských voleb, které tady byly, že umělá inteligence a jako vytváření hlavně deepfakeů. Deepfake je video, kde se použije umělá inteligence na vytvoření videa s někým, kdo říká jako falešné video, kdy lidi říkají věci, které vlastně vůbec neříkají. Je to správný popis, ale to smysl? Jo. Že jsem prostě čekala, že jakoby daleko víc ty dezinformace, které se objeví v kontextu prezidentských kampaní nebo třeba teďka i války na Ukrajině, takže ty dezinformace budou daleko sofistikovanější, že to prostě nebudou jenom řetězové e-maily, které jsou, pozor, jsou nebezpečné, není vhodné je podceňovat, ale prostě už tak trochu je to médium, který dokážeme docela dobře odhalit, že to je prostě dezinformace a pak je na nás, jestli si dobrovolně rozhodneme, jestli jí věříme nebo ne. Tak vlastně jsme neviděli, nebo viděli jsme velice málo sofistikovaných dezinformací, například deepfakeů nebo různých jako vyfotoshopovaných fotek, které třeba ukazovaly prezidenta Pavla v nějaké jako prekerné situaci nebo peprné situaci, nebo například videa prezidenta Zelenského, který třeba říká věci, které vůbec nejsou. Jako pár takových videí se vyskytlo, dokázali se relativně rychle debankovat, odhalit, ale prostě čekala jsem to ve daleko větší míře. A jako pořád si kladu otázku, proč to tak není, jestli jako třeba je to prostě tak, že ta cílová skupina
nepotřebuje sofistikovanější prostředky, že vlastně nějaké ty neúplně povedené koláže, případně neúplně povedené řetězové e-maily je to, co prostě stačí, nebo jestli se to teprve k nám pomalu dostává, jestli třeba to bude prostě tématem příštích třeba parlamentních voleb, které se neudržitelně blíží. Vlastně nevím, zajímalo mě vaše názory na tohleto a už jsem se do toho asi zamotala, takže radši končím. Jo, na ty deepfakey to bych docela navazil. S těma memama to je super, to mě vůbec vlastně nenapadlo. Já jsem teď okomentoval jeden mem a dostal jsem ban. Co to bylo za mem, řekni. To možná naváže na další blízkovýchodní téma. No ne, to bylo na stránce Slušnočech, což je sama o sobě parodická stránka a on tam teď dal, jakože tyto primitivní tvorové, když jsou v ohrožení života, předhazují své mláďata, aby si zachránil život, a byl tam obrázek nějakého zvířete, co to dělá, vedle byly nějaké jako palestinský ženy, tak jsem tam napsal, že jsem si to hezky zahajloval a už se tam nepodívám. No tak jako to uznejte, že prostě jako bylo fakt moc. A zajímavý je, že to na satirický stránce, která mě jinak přijde v pohodě, a jsem si koupil tričko od nich tenkrát, takže škoda. Nevadí. Pojďme k těm deepfakeům. Já vlastně z toho nejsem překvapený, že se to nepoužívá. Vyšel teď v aktuálním Respektu, je teda dobrý článek o tom, jak se to použilo před slovenskýma volbama a nebylo to deepfake, to není jenom video, může to být i audio. A tam šlo o to, že bylo smontovaný nějaký audio, teď jsem zapomněl tu novinářku, ale prostě bylo to proti straně Martina Šimečky. A šířilo se to přesně v den voleb, kdy už bylo to moratorium na uvádět jakýkoliv strany. Takže to bylo jako chytře vymyšlený, mělo to celkem jako rozsáhlý sdílení. Takže asi nějakou, zvlášť v tom slovenském kontextu, kde asi 20% voličů bylo ještě nerozhodnutých v den voleb, mohlo mít dopad. Nicméně, já těm deepfakeům na to, jak se to všichni bojejí, tak nepřikládám zase takovou důležitost, protože lidi už v minulosti věřili fakt jako totálním nesmyslům. A já si myslím, že to jenom jakoby... Jasně, může to zmást víc jako lidí, že to bude dokonalejší, ale jinak, a to bude Anna si vidět mnohem líp, ale byla taková ta ženská, co se jí stalo hrozně moc věcí, že nejdřív to byla ta babička z Doněcku, co jí vybombardovali barák, a pak ta z Luhansku zablí matku, že to byla ta nejnešťastnější žena na Ukrajině. Tý se stalo úplně všechno a vždycky to byla ta samá ženská od někud jako jinu. Trochu měnila jméno a prostě město, odkud je, ale prostě s ní se stalo všechno, co se mohlo stát v té nacistické Ukrajině se jí stalo. Jo, a prostě je to úplně jasný, že to jako jedna ženská, že to je úplně jako fake a ty lidi na to stejně skočili. Takže myslím si, že jako deepfake možná nebude zase taková změna, protože si ty lidi už jsou nějak jako přesvědčený předem, tak už je to jako jedno, jak ta dezinformace vlastně vypadá. Ale je možný a budou mi ty lidi jako asi argumentovat, že to přeci jenom jako zmáte mnohem větší množství lidí, ale já třeba s tím příchodem jako umělý inteligence nevidím zase až takový problém, jak to vidí ostatní. Tak trochu mi validuješ moji teorii, tak zase za to děkuju. Ale možná jenom, aby se trošku tady zastrašila, aby to všechno nebylo jenom pozitivní, tak jakoby zatímco teďka ta AI ještě pořád dokáže ten deepfake rozpoznat, tak prostě si myslím, že ten technický vývoj jakoby za 2-3 roky dospěje do fáze, kdy vlastně to bude jakoby ty AI modely budou natolik široký, že vlastně nebudou prostě schopní a ty fakey budou jako natolik perfektní, že nebudou schopní prostě rozpoznat, co je jako pravý a co není pravý video, což pořád neznamená, že jakoby tady nebudou jiný nástroje, jak to vyvrátit, ale jakoby technologicky to teďka možný je, ale jakoby vypadá to, že prostě v dohledné době už to jako moc možný nebude, no bude to pořád těžší. Já bych možná se vrátila ještě k tvé otázce, je-li obraz tím základem nebo tou důležitou, nejdůležitější na jaký části. Letadlovou lodí. Exactly. Ty informační války, to nevím, ale mně přijde, že nejdůležitějším nějakým pro mě osobně aspektem je, a to je to, co vidím za ten rok a půl a vidím i osobně na sobě, jak já prostě vidím věci a čtu zprávy a tak dále, tak to je rychlost, ze kterou ve mně je vyvolána ta nebo jiné emoce. A to už je jedno, je to obraz, nebo je to komentář, nebo je to to, že někdo dá nějaký, to, co se děje teďka jakoby vlastně poslední týden, že my zjistíme
my ani nevíme, co tam byla za fotka, ale zjistíme například, že prostě tu fotku, jenom něco rozmazaného, prostě ona je zablokovaná a je tam jenom popis, že co na té fotce, jak jsou tam ty děti trpí a Instagram nebo já nevím, někdo dělá to jakoby cenzuru. Takže ve mně okamžitě vyvolána nějaká emoce. A mně přijde, že tohle je ten největší nástroj těch informačních válek, protože ani nemusí to být obraz, si myslím, může to být i nějaký text. A absurdní je to, že podle mě, já nevím, možná jenom tady bude příklad toho, že člověk to tak nějak nevnímá osobně, ale já, i když pracuji hodně vlastně s nějakým found footage materiálem, dívám se prostě na to, bohužel pořád prostě těch 9 let na ty různé záběry nejenom z Ukrajiny, ale prostě tak s tím Majdanem to začalo, že to je nějaký můj způsob práce. A loni jsem dělala film, který ve výsledku byl úplně jiný, ale měla jsem tam takovou jako myšlenku, že jsem chtěla udělat to takový skrze princip prostě analytický záběry současných válek, vlastně například Ukrajiny, a tam byly záběry z dronu teďka, co prostě taky tak nějaká novinka prostě pro mě, že jich tolik, že nejsou někde prostě nějaký 5 záběrů z nějaký války, ale že to prostě každý den, já nevím jako vy, ale já ve svých prostě, ve své bublině to vidím prostě do nekonečna. A druhá věc, to jsou záběry z těch akčních kamer, které jsou prostě přímo na těch vojácích, které někde běží prostě, nebo na tom automatu, který vypadají úplně zas, absolutně nelidský, protože to už dokonce banalita, že já to řeknu, že to vypadá jako videohra, ale opravdu, že člověk vůbec nepochopí, jenom já ještě rozpoznávám ty města, nebo to, co říkají, což je úplně absurdně, vůbec, no, cítím se hrozně divně. A já jsem sbírala ty materiály a právě s těmi dronami, tak tam to bylo jasný, víceméně, kde se to děje, nebo jak se to odehrává, je to podepsaný, ale s těmi akčními kamerami, mě osobně, a já vím, jak pracovat prostě s tím materiálem, já vím, že člověk musí najít zdroje, já vím, že člověk, jakože když je tam použita například hudba nebo nějaká divná manipulace s těmi emocemi, že musím to vypnout, prostě jakože dát si nějakou pauzu, na to nereagovat, jsou na to jakoby vlastně takový seznam, prostě jak se pracuje s tou dezinformací, kde člověk sám sebe musí zastavit a prostě nereagovat na ty věci. A tam se mně stalo, že jsem prostě tak jako dívala se a tam bylo video a já nebudeme zapomínat na to, že já jsem jakoby z Ukrajiny a samozřejmě já se snažím se dívat na to jako analyticky, ale emoce ve mně jsou vyvolány jako okamžitě. A tam byly záběry právě z těch jakoby s těmi vojákama, které někam běželi. A já jsem cítila to, že jakoby já jim fandím, vlastně to, že oni někoho teďka jakoby zabijí, protože to jsou ty špatné lidi, kteří jakoby okupují můj stát. To je hrozně zvláštní emoce, opravdu musím říct, protože já jsem vždycky říkala, že jsem takový humanista, prostě ta druhá strana taky má možná, ne že má pravdu, ale že musíme tím lidem soucitit. Najednou, když válka přichází k vám, trochu ten etický aspekt, neříkám, že mizí, ale ty... Prostě je to mnohem komplikovanější potom na jednu stranu. Je to mnohem jednodušší, protože vy víte, právě v Rusku, jak se začala válka, tak byla taková jakoby věta, který stal mem absolutně, že všechno není tak jednoznačný. A podle mě všechno je jednoznačný. Vy víte, kde prostě tady je bílá, tady je černá, to je konec. A prostě já jsem, jak říkám, prostě seděla, dívala jsem se, já jsem tak odbíhám na tom příběhu, na ty materiály. A potom jsem pochopila, že to jsou vlastně záběry natočené z ruské strany a tam se zabijí ty Ukrajince. A já jsem v ten okamžik jsem to vypla. Já jsem se začala cítit prostě fyzicky strašně blbě, protože to jakoby tu emoce, vlastně já jsem to ani nestihla pochopit vlastně tím analytickým způsobem, to je hrozně jednoduchý právě říkat, že no, já nevím, tam v Rusku všichni jsou blbí, protože jsou zblblí tou propagandou, bla, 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 ale i když já, člověk, se kterým pracuji, s tím typem materiálu pracuji pořád, tak rychle podlehnu té emoce, které ve mně jakoby to nebo jiné video vyvolává, tak to je prostě podle mě největší jakoby síla a ten problém té informační války. Já jsem udělala takový oblouk. No, ale krásný oblouk, protože zaznělo a něco, a za to děkuju, o vlastně té síle, té emoce, a to je vlastně to, co je vlastně ta síla toho obrazu, že dokáže vzbudit tu emoci jako ohromnou a strašně intenzivní. Takže nevím, jestli ta letadlová loď pomalá je úplně jako ono, opravdu ten bombardér, ale
To je vlastně právě na rozdíl od toho textu a možná, že vlastně ta kombinace, že ten krátký text, ten mem, jo, který je vlastně obrazový text, nebo já nevím, jak to přesně nazvat, tak je vlastně jako něco, u čeho člověk nepřemýšlí, protože emoce není to, u čeho člověk přemýšlí, člověk je prostě má, jo, vrne se krev do hlavy a všude možně. Možná vlastně... jenom rychlá reakce za A, já teda strašně jako ti fandím a děkuji, že tady sdílíš, jako, že myslím si, že to vyžaduje strašně moc odvahy, tak cítím to úplně s tebou. Když budu sdělovat až moc, tak ne, můžete mě zastavit. To neexistuje moc sdělování, takže moc děkuji za to. A za druhý, já jakoby naprosto souhlasím, že prostě obraz vyvolává strašně moc emocí. Já to možná na to koukám trošku z druhý strany, že vlastně většina těch materiálů, na který já pořád koukám, tak jsou textový a zároveň třeba kdykoliv vydám nějaký interview, tak jako výhrušky, smrtí a znásilnění a všechno, co mi chodí, tak jsou textové, protože trolové jako nemají rádi videa z nějakého důvodu, neposílají mi svoje obličeje, ale posílají mi prostě textový nepěkný vzkazy, takže jakoby prostě pro mě ty náročné věci, co musím procesovat, tak nejsou obrazy, no je to prostě to psané slovo pořád. Že k jejich škodě je to málo emotivní, protože to je jenom text. Jakoby můžeš si to vyzkoušet a pak se pobavíme o tom, jak moc jsi emotivní, jo? Napadá mě ve světle toho, co Anna velice zajímavě a silně formulovala, tím, že tady jste jakoby filmaři a vědkyně, jestli vlastně v tom přístupu k těm, dejme tomu, archivním materiálům nebo prostě nalezeným nebo existujícím videím by se člověk měl jako filmář chovat v podstatě na úrovni vědce, dělající normální vědu tak, že prostě falzifikuje hypotézy. Jestli napadlo mě to, že vlastně když jsi zjistila, že se díváš na stejnou věc, ale z opačné strany, než jsi zmyslela, což je šok, jestli vlastně člověk by měl převzít ten přístup vědy v dnešní době, která se prostě dělá tak, že člověk falzifikuje tak dlouho, dokud falzifikovat už dál nelze, a pak teda je to tak, jak vlastně tak trochu doufal, tak jestli vlastně ty vědecké principy nejsou tím, co by se mělo podle vás třeba adaptovat i v tom přístupu, jak člověk třeba pracuje právě s těmi nalezenými nebo existujícími videomateriály. Co myslíte? Už dlouho nemluvil, tak no, ale můžeš přemýšlet. Tak já můžu přemýšlet. Na hlas. Ivo mi před debatou řekl, že když mu je ta otázka blbá, takže mu mám odpovědět na něco jiného. To nebyla ona. Takže když bude nevyhovující, tak já možná využiju tady tu příležitost. A... Teď jsme si to vyzkoušeli, prosím. Já bych to nechal ve vzduchu. Prostě. No, takže k tomu GDPR. Tam se, hele, já to teda upřesním, protože jsem si myslel, že ti to docvakne samotnýmu, ale můžu ti pomoct. Ne, ty jsi pracoval... Nemám dvě vysoké školy jako ty. Teď samozřejmě už nepracuješ pro Lékaře bez hranic, to znamená, nevyjadřuješ jejich stanovisko, teď to zopakujeme, ale tam se tě vlastně i s ohledem na to, že poslední dva týdny nebo kolik jsou vlastně součástí veřejné debaty o dění a vývoji na Blízkém východě i fotografie a materiály Lékaři bez hranic, který působí v Gaze. A to je věc, která snad až dodnes byla vždycky bezrozporná, možná i proto, že skutečně já bych tomu přitakal, že konflikt na Ukrajině za mě je taky úplně černobílý, je tam prostě, agresor je tam jako napadený, v podstatě jestli někdo měl z NATO nějaké špatné pocity, tak si myslím, že není úplně to legitimizace vstupu na cizí území s armádou. O to tady nejde, ale ta situace mezi Palestinou a Izraelem je prostě složitějšího rázu. A vlastně materiály Lékařů bez hranic, které tam jsou od toho, aby pomáhli raněným, to je vlastně jako mise a myslím, že humánně je vlastně jako nekontroverzní úplně ve všech ohledech, tak vlastně jsou to právě materiály té organizace, které aniž by to
Lékaři bez hranic chtěli, tak se stávají vlastně jako součástí té informační války a hrajou tam vlastně poměrně dost silnou roli. A to i proto, že tady ten konflikt přece jenom, jakkoliv může připomínat spoustu jiných konfliktů, tak něčím je vždycky nový. Prostě jsou tam nějaké parametry, které jsou nové a v těch se některé věci vlastně špatně předvídají. To znamená, jak, dejme tomu, nějaká fotka může být využita třeba úplně v rozporu s tím, o čem původně vypovídala, nebo tak, jak to viděl ten, kdo se účastnil toho, co vyfotil. Jo, to znamená, třeba když šlo o konkrétně tu nemocnici, tak se právě kolem ní vlastně rojily prostě interpretace takové, že potom už ani nepomohlo, že ti, kdo tu fotku vydali, to uváděli na pravou míru. To bylo vlastně úplně jedno. A posloužilo to, k čemu to mělo. To znamená, že to rozbilo to veřejné mínění na kousky. To znamená, že se nedomluvil nikdo s nikým. To je nejspíš cílem, vlastně jako destabilizovat tu schopnost jako shody vlastně na čemkoliv, už i potom na základních věcech. No a ta otázka je, jakým způsobem právě tedy, protože dokud jsme si mysleli, a mysleli jsme si to dlouho jako dokumentaristi, konec konců je toho důkazem, že to bylo až příliš dlouho, že etická konference na příslušném festivalu má teprve druhý ročník. Vlastně s podivem, že už to není třeba 20 let, nebo 30, protože ty etické problémy a etická dilemata byla vždycky, jenom jsme si mysleli z velké části, že když děláme dokumenty, tak jsme vlastně jako dobří lidé. A jsme dobří lidé za prvé, protože si myslíme, a za druhé, což je zakousnuté do vlastního ocasu, takováhle argumentace, ale také protože to jako myslíme dobře. A když to myslíme dobře, tak to jako dobře tak to dobře děláme a nemůže to k něčemu špatnému vést. To samozřejmě tušíme, že úplně takhle jako nefunguje. Je to vlastně jako mylné východisko a s člověkem s kamerou ten fakt, že má kameru, nikoho lepšího nedělá. Určitě na někoho, kdo má jako sám o sobě automaticky od narození nějaký lepší morální kompas nebo etický kompas, lepší než druzí. Ta otázka, konečně se k ní dostáváme, je ta, jakým způsobem vlastně přistupovat jako k produkci těch obrazů, jak vlastně přemýšlíte, nebo těch sdělení, ať to rozšíříme i na Adélu, jak při vědomí té obří produkce a to, k čemu můžou být bez našeho svolení, záměru ty věci používány, i jejich části a tak dále, tak jak vlastně k té produkci přistupovat, protože přece jenom my děláme naše profese s tím, že chceme něco sdělovat. Tak to má mnohovrstevnatá otázka, tak já tady udělám mnohovrstevnatou odpověď a snad to prostě bude dávat nějaký smysl. No, jako teda nechtěl bych být teď v komunikacích Lékařů bez hranic. V minulosti, když jsem tam byl já, tak se řešilo Středozemní moře, vlastně migrace přes Středozemní moře a to teda byla velká pohoda, si myslím, proti tomu, když se řeší ta Gaza. Já jsem i u svých poměrně příčetných kamarádů jako zaznamenával dost jako i negativní reakce na to, že vy tvrdíte, že jste nestraní, myšlen jako Lékaři bez hranic, ale vy tu říkáte věci jenom z Gazy. No tak to je jako nepochopení té práce, protože prostě ta organizace přináší svědectví z míst, kde působí a nepřináší ho z míst, kde nepůsobí. To znamená, oni prostě, když jsou v Gaze a nejsou v Izraeli, tak prostě říká jenom to, co je v Gaze. Kde se to dostává do toho střetu, je, že přesně ten Hamas to potom může používat jako svoji propagandu a já bych se na tady tom jako písku nechtěl moc pohybovat. Nemám vlastně na tady to úplně odpověď. I z toho důvodu, že ten konflikt je fakt jako extrémně polarizovaný, že když se tady budeme bavit ještě o, nevím, jako Náhorním Karabachu, kde je prostě normální genocida, teď bych řekl, si myslím, ale nikdo to neví vlastně, nebo nikdo to nezajímá. Tam selhal PR. Tam se, ano, no, a to, no, to je jako, to je hrozně zajímavý. Málo obrazů vlastně. A možná málo obrazů a no, takže já vlastně žádnou jako sofistikovanou odpověď úplně na tady to nemám, jenom vlastně tady jsem si udělal pár poznámek, které mě k tomu ještě jako napadly.
myslím, že na Vinohradský 12 nebo 559 teď v tomhle týdnu byl rozhovor s analytičkou Bellingcatu, což je teda organizace, která ověřuje, možná znáte, vlastně prokázala spoustu zajímavých věcí ve vztahu k Rusku, jako kdo chtěl otrávit Navalnýho a kdo sestřelil letadlo nad Ukrajinou a tak podobně. A oni vycházejí z otevřených zdrojů, z otevřených dat, kterých je opravdu hodně. A myslím, že to bylo předevčírem a oni nevěděli ještě, říkám, my nevíme, kdo může za ten výbuch v té nemocnici. 99% internetového prostoru to vědělo, kdo za to může. Jo. A vlastně teď oni vydají zprávu, že třeba může za to palestinský džihad, tady islámský džihad. Jo. A to je jakoby, že ale teď jako ten arabský svět si opravdu fandové, řekněme, týhle strany si neřeknou, jo, aha, no tak ono to bylo vlastně jinak, jo, anebo řeknou, tak to byl Izrael, tak jako ty, co podporují Izrael, tak si neřeknou. Jediné, co se podle mě stane, že řeknou, Bellingcat to buchví, kde platí, prostě nás to jako nezajímá. Jo. Nevím, jak zacházet s obrazama v takhle jako vyhrocených konfliktech a asi bych nechtěl být u toho a nedám ti na to žádnou, jakoby, žádnou relevantní odpověď. Co mi ale přijde, co tady mám ještě tady tu poznámku, co je výhoda toho dokumentu, na rozdíl tady od těch jakoby sociálních médií, že teďka běhá v kinech, bohužel jenom jako v západních, zatím já už se hrozně těším, až se to dostane sem, film 20 dní v Mariupolu, což natočili vlastně dva novináři agentury AP, kteří trávili prostě v oblíhaném městě 20 dní a ukazovali, co se tam děje. A to si myslím, že už si spoustu lidí taky vůbec nepamatuje, anebo si na to vzpomene, jako že aha, já jsem viděl někde tuhle fotku. Ale ten dokument má tu výhodu toho jako časového odstupu, že ty se na to můžeš podívat, kdybys dělal, dejme tomu, když chceš dělat zpravodajství z Gazy, tak teď prostě jdeš za hodinu do živého vysílání a musíš jako něco říct a ukázat nějaký obrázek. A ono to nějak jako vyzní a třeba to bude za týden se ukáže, že to je úplně naopak a ty to sice jako opravíš, ale prostě to tvoje aktuální vyznění nemůže být tak přesný. Výhoda dokumentu je, že to prostě děláš v odstupu a můžeš si na to dát jako čas a věnovat se tomu analytičtěji a podívat se třeba na to i jako z jiných úhlů pohledu. Takže možná proto jsem radši dokumentarista, než někdo, kdo pracuje na Instagramu a jako na sociálních sítích. Protože tam se to pak často ukáže, že to může být úplně jinak. No tak snad to dávalo smysl, aspoň částečně odpověď jsem ti nedal. No. Ano, jak to vidíš ty? Mě jenom teď napadlo v souvislosti s tím, co zaznělo, že já jsem vlastně docela často jsem smutná, jak dlouho se dělají dokumentární filmy, že už nějaký témata už přestávají být aktuální například a my se tam za 5 let se podíváme na film o covidu, nevím, prostě já přeháním, ale samozřejmě to může být zajímavý, může to být nějaký jiný aspekt, ano, už jsme na to jako zapomněli, ale teď se mi stalo, já dnes vyprávím osobní příběhy, protože jsi říkal Zdeňku o tom, jak i když se objeví ta správná informace, tak vlastně za A, možná jakoby ty lidi ani nezmění svůj názor, za B, možná se ta informace k ním už ani nedostane, protože jakoby tu emoce, nebo to je ten první, oni jakoby ten výbuch jako dostali a dál už jakoby vlastně jsou přesvědčeni, že to bylo takhle a takhle a potom jak už nikdo ani nemyslí, co tam bylo opravdu. A mluvila jsem prostě před týdnem s jednou kurátorkou z Itálie, prostě hodně chytrá žena, která jakoby ještě od roku 2015 spolupracuje s Kyjevským bienále, jezdí hodně jakoby do Kyjeva, zná ukrajinský kontext, prostě všechno. A ona se nás něco ptala a potom s takovým podívem jako něco říkala, jo, to sestřelené letadlo a jakože opravdu to nesestřelili Ukrajinci a já jsem tam seděla úplně v šoku, protože tento rok prostě vyšel to 7 let prostě byl ten soud, prostě teďka konečně skončilo to vyšetření v té Gáze a je to prostě oficiální informace, která podle mě jakože z mé bubliny byla úplně všude, ve všech médiích. Prostě jsem četla ještě rozhovory se všemi těma lidma, s těmi jakoby rodinama těch obětí a já nevím, je možná tak jednoduchá věc, ale přitom
ke spoustě lidí, kteří jakoby mohli mít toto zájem, ta informace se vůbec potom nedostane, protože už asi jakoby je nějaká jiné otázky, je hodně válek, je hodně problém, je hodně všeho kolem, je to jako samozřejmě, já taky jako nemůžu sledovat všechno na světě, já to jakoby rozumím, ale v tomhle smyslu mně přijde, že potom dokumentární film nebo film vůbec je ta jiná hodnota toho, že prostě může to být zafixovaný a můžeme pracovat, jakoby vlastně vyprávět ty nějaké prostě příběhy o tom, na co lidi možná mohli zapomenout, nebo vlastně už vůbec nevnímají tu informaci, jenom protože mají ty záblesky jako z těch událostí a potom člověk se ani už nepamatuje, co tam vlastně stalo. Tak to je takový. Děkuju. Já jsem se chtěl zeptat Adély, protože vlastně bavíme se vlastně z velké části o nějaké jako produkci obrazů, která slouží jako zbraň v nějaké informační vrstvě války. Je to prostě její součást. Někdy to může být samotná, že se jenom bombardujeme fejkama, nebo jak to nazvat. Ale pokud tomu říkáme zbraně nebo způsob vedení války, je proti tomu nějaká obrana. Ale když říkám obrana, hlavně myslím na protiútok, protože vlastně v normálním fyzickém světě, jak jsme zvyklí, tak když někdo udělá invazi na nějaké území, tak ho protistrana může prostě odstřelit, vyhnat, zavřít, já nevím co všechno. Co se týče tady těchto zbraní, prostě deepfakeů a memů a všeho takového, existuje obrana a protiútok, jak si to vlastně můžem představit tady v tom digitálním světě? Prostě jestli dává smysl bojovat s ohněm ohněm. To je ta otázka. Jo. Jak s tím ohněm bojovat? Neříkám, že to musí být ohněm, to ne, ale co by byla ta voda, kdyby jsme teda šli k požárníkům, nebo jak bojovat na střely fejku, bojovat se střely, proti úder na střely fejků? Ona je to strašně široká otázka, takže já si pokusím trošku zúžit, protože už máme jenom nějakých 20 minut a já si je nechci zabrat celé. Jeden z mých výzkumů, nebo vlastně můj první velký výzkum se věnoval kybernetickému aktivismu, konkrétně kybernetickým elfům. Možná je znáte, v Česku působí jednotka českých elfů a kybernetičtí aktivisté jsou vlastně lidé, kteří dobrovolně ve svém volném čase a bez nároku na nějakou finanční kompenzaci se věnují ve virtuálním prostoru té dané agendy, která jim připadá důležitá. Někteří bojují za práva zvířat, někteří bojují za LGBT otázky. Jakýhle kybernetičtí elfové konkrétně se specializují na boj právě proti hlavně ruskému vlivu, částečně čínskému vlivu, propagandě, dezinformacím a tak dále. A vlastně, když jsem ten výzkum dělala, tak to Ivoš, na co se ptal, tak byla taky jedna z těch mých otázek a ptala jsem se, jako bojujete proti přesile, jste prostě skupinka dobrovolníků, který nikdo neplatí, který to dělají ve svým volným čase nad rámec svého vlastního zaměstnání, své rodiny, všeho a stojíte proti obrovské kremlinské, částečně taky pekingské mašinérii, tisícům velice dobře placených trolů, kteří tohle to dělají jako svoji práci na plný úvazek. Kdyby to bylo jenom ještě živý trolové, tak by to vlastně bylo super, ale zároveň proti vám taky stojí různé nástroje na generování těch dezinformačních zpráv, generative AI z tomu dnešní době říká, zároveň bojujete proti virtuálním účtům, proti robotickým účtům, to znamená, že účtům, který prostě vytvořil jeden člověk, stovkám, tisícům účtů, kteří prostě potom dělají to, co jim ten člověk, ten vlastník těch účtů říká, jakoby nebojujete předem prohraný boj a pokud ano, tak nedává smysl přesně jakoby použít ty stejné nástroje proti ním, protože asi je to eticky správné, když říkáš, někdo na tebe vystřelí, tak ty můžeš asi vystřelit zpátky na něho. A oni říkali, že chápou, že ta situace je pro ně těžká, ale že válka se vlastně nevyhrává pomocí letadlových lodí a pomocí samopalu a pomocí hackingu, ale válka se vyhrává pomocí příběhů. A většinou vyhraje, nebo vždycky vyhraje ten, který prostě má ten lepší, ten silnější příběh. A když
si představíte ten příběh těch kybernetických elfů, tak se píše sám. Jsou to, jsou to prostě jednotky outsiderů, těm, který prostě nemají šanci na, na vítězství, ale stejně bojujou pořád, každý den, psychicky se hroutí, chodí do nemocnic, chodí na terapii, ale stejně jsou zakousnutí jak buldoci a pořád bez přestání bojujou proti těm hordám těch temných trolů a prostě těch sráčů, který se nás tady snaží rozeštvat. No není tohle to příběh, který vás inspiroval, nemáte taky teďka chuť prostě popadnout nějakou klávesnici a jít někam něco bojovat a dělat nějaký dobro? Já si myslím, že ano. A myslím si, že prostě ve finále je to o tom mít ten lepší příběh, ten silnější příběh, nebýt tím sráč, být prostě tím, kdo bojuje za to dobro a nesnižuje se na úroveň těch prostě zloduchů. Já bych možná ještě řekla jednu věc, já jsem vzpomněla na to, co pořád opakuju, a na to jsem zapomněla dneska, na takový jako vlastně old school aspekt, ale já si myslím, že prostě musíme začít na, podle mě ještě ze základní školy, prostě pracovat s mediální výchovou, co je propaganda, co jsou ty prostě deepfakey, ty příběhy, jak se to manipuluje, prostě sociální sítě, troly a prostě o tom mluvit pořád, protože už je to dávno část jakoby našeho každodenního života a když my jsme sami to, jakoby tou vlastně emoce, tou manipulace podlehama, tak jak můžeme očekávat, že ty děti, které budou prostě vyrostat nějaké jako abstrakce, jakože budeme dělat, že ten svět kolem, ten virtuálně jakoby neexistuje a potom budeme očekávat a budeme jsme překvapeni, proč jako naše děti se chovají tak nebo jinak a jakoby prostě opakují nějaké věci a to je ještě podle mě strašně vidět tu absurdní druhou stránku, tak prostě to, co se děje v Rusku, prostě ta, jak se tomu říká, ta válečný, ta nějaká napůl propagandistická prostě ty aktivity na středních školách, prostě ty děti s tými, já nevím, automátama, prostě se člověk na to dívá, říká, to je prostě absurdní, to je prostě jako, jak vlastně, já už nemluvím o těch rodičích, možná ano, že jsou nějak zmanipulovaný tou propagandou, ale vlastně, že i ty děti tak jednoduše právě na to nastoupí, protože je to potom v rámci nějaké zábavy, je to prostě taky jako nějaká povinná aktivita ve škole, nemůžete od toho utíct, tak podle mě je to taky takový důležitý aspekt, že musíme s těmi dětma možná jako, já nevím, jakou formou, jako, ale prostě začít to prostě dělat jako pravidelně a vysvětlovat ty věci a možná potom vlastně nezachráníme sami sebe od té propagandy, ale možná aspoň budeme o krok dál prostě ta další generace, no a můžeme mluvit i o těch, já nevím, prostě právě o to, jak se budou měnit ty fakey, můžeme si to jako aspoň představit, protože pro nás je to nějaká novinka, která přichází a prostě teď ty děti vyrůstají s tím, že už je to prostě jakoby vlastně každodennost, takže možná budou, jakoby už se naučí spochybňovat vlastně jakoukoliv informaci vizuálně nebo media, jako zvuk, já nevím, nějaký články, spochybňovat to prostě od začátku a nějaké to analytické, kritické myšlení vlastně vůči mediálnímu obrazu už by muselo být přítomné od začátku, si myslím. Jo, mně přijde super, co říkáš. Ještě tady mám Zdeňka. Já jsem na to chtěl optimisticky navázat. Tak prosím. Jo, děkuju. No, já jsem chtěl na tu optimistickou vlnu jako najet jenom. Jo. Potřebuji říct a pokud budu... To jsem nečekal právě. Tak právě, no, pak to bude... Pak už budu stíchat do konce debaty. No. Ne, určitě to je pravda s tím vzděláváním. Ukazuje se i u průzkumu, jakože vlastně ty lidi ovlivnit zpětně už moc nejde a je potřeba pracovat s těma, co tak jako ještě úplně nevědějí. Jako jestli pravda je tahle, tak tam se má jako cílit. Jo. A taky Petra Procházková teď zase říkala ve studiu N, že si myslí, že právě ta mladá generace už přistupuje k těm informacím mnohem více kriticky a já tady mám prostě tu poznámku a chci tady říct, protože to jde do záznamu a už jsem se o sobě dozvěděl ve skupině zkušenosti s AI nebo něco takového, že jsem jako naivní, kdy prostě tam někdo sdílel fotky, modelek nějakých, že jako vygenerovaný umělou inteligencí a řekli jako fotografové, tak prostě si běžte hledat jinou práci. A já jsem řekl, že s dokumentární a reportážní fotkou, že jsem fakt jako v klidu, že si myslím, že to nemůže zaniknout, tak následně jsem tam byl jako naivní. A nikdo mi tam, ale nedokázal vysvětlit, jak by ta umělá inteligence měla vlastně jako generovat ty fotky z těch reportážních věcí, jakože prostě přijde umělá inteligence někam a začne tam točit, nebo jako to jsem, nikdo tam vlastně jako nepopsal. A já si myslím jako na základě, a možná jsem naivní, tak těším se, když tak jakoby na připomínky z publika. Nicméně si myslím, že vlastně to používání AI jako
bude problematický pro to publikum. Pokusila se o to Amnesty International poměrně nedávno, kdy doprovodila fotky z protestů v Jižní Americe, teď nejsem si jistý, v jaký to bylo zemi, asi vygenerovanýma obrázkama z AI a dostala jako takovej hate, prostě, že během pár hodin museli stáhnout a oni to jako zruč. No, protože, proč dostali hate, nebo proč to? No, protože vlastně neukazovali tu pravdu, jako jo, a oni chtěli říct, no my jsme chtěli skrýt tváře protestujících, protože by to ohrozilo, a oni říkali, že se úplně zbláznili, vy máte ukazovat to, co se tam děje, a ne to, co jste jako vlastně vymýšleli, a že to bylo vlastně hrozný problém. A já si myslím, že právě teď se dostávám k té klíčové jako myšlence, že si myslím, že v té záplavě těch dezinformací, včetně jako AI generovaných obrázků, se zase lidi vrátí těm ověřeným zdrojům. A to znamená, že já potom, když budu chtít jako si přečíst kvalitní informaci, stejně jako teď, tak jdu prostě na servery, který já mám ověřený, nebo si koupím prostě třeba Respekt se všema niancema, prostě, který vím, jako, který může jako obsahovat, nebo prostě Alarm se všema niancema. Já to už se jako můžem bavit, ale vlastně vím, že ty lidi jako vycházejí, dejme tomu z ideologických pozic, ale vycházejí z nějakých jako relevantních zdrojů. A takhle si myslím, že to vlastně bude fungovat i s tou fotkou a že třeba agentury jako AFP prostě a Reuters si fakt dají pozor na to, aby negenerovali fotky, které byly vytvořeny umělou inteligencí. A možná je to naivní přístup, ale já si myslím, že vlastně i že ten nástup umělé inteligence vlastně paradoxně může vést k tomu, že my se jako zpátky podíváme na to, co je to reální a že budeme vyhledávat jako opravdu to reální. Takže tímto jsem chtěl navázat na optimistickou vlnu a předávám ti slovo zpět. Super, děkuji za to a myslím, že je úplně nejvhodnější chvíle přizvat také publikum s otázkami, připomínkami, dojmy, čímkoliv. Dobrý večer, já jsem Ondra Kavan. Mám vlastně, ve mně hodně zarezonovala ta otázka po té letadlové lodi. Asi nejde tak moc o to, jestli to je přesně letadlová loď nebo něco jiného. Možná ani o to, jestli to je zbraň, nebo tak prostě jde o ten rozhodující faktor, asi je to, co je to zásadní. A já si myslím, že jsme se trošku, aspoň ze začátku, soustředili vlastně na to, co se nám vlastně děje všem, protože my jsme vlastně v tomhle, tady my teď chápu, my třeba tady v České republice nebo někde tady jako na západě, v nějaký jakoby demokratický společnosti, řekněme, tak jsme vlastně v určitý asi defenzivě, prostě k nám začala přicházet před několika lety vlastně taková jako nová věc a to jsou právě ty jako takhle pojatý poprvé vlastně dezinformační kampaně, tak jak jsme je možná předtím úplně neznali. Samozřejmě historicky nějaká propaganda, tak to je známá věc, ale prostě v tomto novém digitálním světě prostě se hodně věcí změnilo a je toho jako víc, je to jiný. A myslím si, že k tomu trochu máme tendenci přistupovat jako vlastně od spodu. Z té naší zkušenosti, to znamená přesně tak, jak se nám to tady stalo, tak se začneme bavit vlastně o tom, jestli na nás vlastně víc v té oblasti působí ten obraz, protože jsme ty filmaři, nebo máme rádi videa prostě, nebo jestli jsme spíš ten textový člověk, protože rádi čteme, nebo se v něm hrabeme třeba jako pracovně vlastně. Nebo jestli je to nebo ono prostě, jo. Ale domnívám se, že to je jako trochu vlastně příliš jako nízko, jo, že to je vlastně příliš jako dílčí jako otázka, je samozřejmě dost důležitá, ale je to dílčí a já se domnívám, že vlastně to jádro leží jako ne o jednu, ale třeba o aspoň dvě úrovně vlastně vejš toho, co je ten jako rozhodující faktor. Je to to, že jakoby jsem nějaký aktér v těch mezinárodních vztazích vlastně, se tady o nich bavíme, že jo, tak jsem nějaký aktér, který je dostatečně rozhodný, má dost silný prostředky, má velkou ochotu je vlastně tím jedním směrem prostě zacílit a má zároveň tu schopnost vytvořit dostatečně inteligentní strategii, která má šanci fungovat. Je to jako, když si představíme Vrtěti psem, že ten slavný film, jako je to v zásadě taková jako PR-istická kancelář někde, která prostě přemýšlí, jak ten či onen nápad co nejvíc posílí prostě tady nový prací prášek, anebo moje pojetí života tady na tom světě. A takový aktéři tady prostě jsou poměrně dost aktivní, prostě jsou to často státní aktéři, že jako víme o nich a tak, ale jako myslím si, že jsme to viděli jako
vlastně jakoby trochu jednodušších případech, si vzpomínáte třeba český prezidentský debaty od té doby, že, co máme veřejnou volbu. Vždycky trošku vzpomenu, tuším, že to byla ta první volba, že Miloš Zeman versus Karel Schwarzenberg tehdy. Byla tam taková jedna pro mě hodně zlomová debata, kdy se Miloši Zemanovi povedlo položit Karlu Schwarzenbergovi takovou otázku, která jako souvisela s takovýma těma česko-německýma jako tématama. A nějako tam pak vlastně utopil na nějaký otázce na sudetský Němce nebo na Benešovi dekrety, vlastně něco podobného. A vlastně já jsem se uvědomil důležitou věc, ten, kdo má vyhrát jakoby tu diskuzi, a vlastně platí to i to, proto podle mě teda aspoň, o čem se tady bavíme, tak je to jakási diskuze, tak vlastně vyhrává ne nutně ten, kdo právě hasí oheň ohněm, kdo vlastně se pere těma stejnýma prostředkama na tom jakoby jednom bitevním poli, ale je to ten, kdo umí vytvořit ten nový příběh, to jeho rámování, vlastně umí vytvořit ten ring, ve kterém se budeme prát, umí se vlastně stanovit ty pravidla pro tu diskuzi, umí to případně posunout, což třeba ten Miloš Zeman dělal mistrně, umí to posunout tam, kde on vlastně může vyhrát, tam, kde je silný, a tam potom chce hrát. A vlastně to, co jakoby my chceme, je ne bojovat válku, kterou vlastně narýsoval někdo jiný, ale vlastně vyprávět ty silný příběhy. V těch mezinárodních vztazích je to soft power, se tam říká často, je to doprovázený hard power, můžeme tady skutečně jako bojovat a bude se to jako dít paralelně, ale domnívám se, že to je fakt i o tom, jako posilovat vlastně sílu svého modelu, přístupu ke světu, životu ve společnosti, dělat mu vlastně dobrou reklamu, pokud možno ho žít, a tímhle vlastně spolu s něčím tvrdým vlastně pak jako mít šanci vlastně vyhrát, protože jako bychom tím mohli získat velkou legitimitu. Já se domnívám, že by to mohlo být nějak takhle, jestli se mnou někdo souhlasí nebo nesouhlasí, tak budu rád. Děkuji. Jo, tak já myslím, že se to mělo sedět místo mě vlastně, takže to je to pěkný. No. Ne, jako opravdu, jakože já si myslím, že ty debaty jdou trochu jakoby, až moc jako, já to jako vnímám, jakože to často ten boj jako s těma dezinformacemi, nebo jak to máme nazvat, prostě se vede až na té jako poslední části a neřeší se to jádro. Jestli je to tady to, jako o čem mluvíte, jako může být, já nevím, jestli to není ještě na nějaký trochu jako jiný emocionální úrovni. Dám k tomu jako konkrétní příklad, úplně jako jeden, který dokládá vlastně tu teorii, která existuje, tak já ji znám prostě z blízkého mýho jako okolí, kdy prostě jeden člověk byl vlastně jako vážně nemocný, onkologicky ještě před covidem, a prostě s tím covidem tady ta péče se jako velmi osekávala. A jeho manželka tím pádem jako se o něj bála, byl tam ten bazální strach jako o něj, takže se dostala do těch jako anti-covidových skupin a jela už tady tu, prostě tady tu linku proti očkování, že jo, a v únoru 2022 prostě se to najednou změnilo jako v protiukrajinskou, takže teď chodí jako na Reichlovy demonstrace. A já si myslím, že to jádro ještě může být v nějaký jako emoci, v nějaký psychologii, ale to je obor, jako do kterého teda já opravdu nevidím. Ale tady to mi jako tady ten můj příklad z nějakého blízkého okolí dokázal, že možná jako tam bude nějaký klíč, akorát já teda opravdu nevím, jako co bych s tím měl dělat. No. My s tím velice rychle souhlasím, máme být reaktivní a nemáme být aktivní a nereaktivní, to si myslím, že se to, co jste chtěla říct. Mně to přijde jako hodně zajímavý vstup a vlastně v souvislosti s tím, co si teďka řekla ty, že máme být vlastně aktivní dřív než vlastně reaktivní, tak mě to napadlo jakoby právě v souvislosti s tím děním mezi Ukrajinou, mezi Izraelem a Palestinou, a to je, že třeba už druhý den vlastně po tom útoku třeba v New York Times, což si myslím, že právě jeden z těch zdrojů, který se vyplatí číst, jako zvláště v takových chvílích, protože má prostě lidi, kteří 20 let v tom regionu třeba bydleli, 20 let o tom přemýšlí, píšou, analyzují. Je to opravdu něco jiného, než jako to udělat od stolu v iDnes jako na Smíchově. Na těch článcích ten rozdíl je prostě strašně markantní a tam už druhý den byla možná, že připravená, tak jak bývají připraveny nekrology 5 let předtím, než někdo umře, jenom se občas, když je volno v redakci během léta, tak se doplní aktuální informace, kdyby náhodou ten člověk umřel pozejtří, aby to hnedka mohlo jít jako první z toho Smíchova třeba. A
vlastně v těch New York Times se člověk dozvěděl o všech těch možných kořenech, jo, o všech možných konfliktech, které se odehrály, s jakými dopady. A vlastně už druhý den člověk mohl o tom mít poměrně velký přehled, někoho respektovaného, pokud dokáže respektovat třeba někoho, kdo tam 20 let působí a má třeba 3 Pulitzerovy ceny, jo, což třeba na tom Smíchově nemají. Jo, takže a vlastně ta aktivita potom může být i to, že ten člověk jakoby to třeba posouvá dál. Jo? Neříkám, že jako sdílečství zrovna jako na Facebooku je úplně jako nějak super aktivita občanská, ale je fakt, že o tom už člověk pak může jako různě mluvit, různě to jako může šířit a hlavně to může jinak promýšlet, než jestli jsou větší svině tamti nebo tamti a všechny takové ty vývody, koho jako první vyhladit a jak by se to dalo udělat, jo? Že vlastně ty úplně nejscestnější myšlenky vznikají tou všílenou jako neinformovaností, ale platí podle mě to, co říkala Anna, že je vlastně asi potřeba začínat u těch, kdo jsou dostatečně mladí, aby byli ochotní to vnímat, protože jako, já nevím, lidi, co jsou starší na něco navyklí, jsem tak jako nepředělají, ale že jako to pole toho působení je tak a že vlastně je tady prostor pro to skutečné vlastně globální občanství tkvící v tom, že působíme na svý děti, na svý blízký, na své žáky, když učíme a tak dál. Vlastně v tom, jak vnímat jako sdělení, jak o něm přemýšlet, jak ho vlastně analyzovat, jak se k němu jako stavět, že to je vlastně ta strašně velká kompetence budoucnosti. A ona vlastně vždycky byla, jenom jako rozumět textu a umět jako přemýšlet bylo důležitý jako od počátku lidstva asi, nebo od počátku textu. Nevím, ale teď je to prostě zesílené tím, že ta produkce jejich je vlastně jako strašně obrovská. Já ti budu ještě rychle oponovat asi tady v tom, že možná i to, co říkal pán vlastně, že to New York Times si myslím, že je to takový už jakože pozdě, víš, že protože já třeba, nebo nevím, jestli to jako vidíte vlastně stejně, že já samozřejmě jako nabízím zdroje třeba i těm mým jako známým tady jako rychlovcům v Ukrajině. Říkám jako, OK, já jsem tam jezdil prostě 5 let, nejsem expert, jako nikdy jsem nebyl, ale znám ty lidi, kteří jsou experti, jo, tak prostě teď se tady můžeš přečíst jako Petru Procházku, Ondru Soukupa, jako Vojtu Boháče. Jsou lidi, buď co v těch zemích žili dlouhodobě nebo vyrůstali. A co se dozvím? Já mám na to svůj názor, jako. Víš? Já to číst nebudu. A no, já bych jenom chtěl dát prostor ještě publiku. Rychle. A jenom jsem chtěl říct, že si myslím, že tady právě zní hrozně dobře ta emoční, jakože dokud nevytvoříš ten emoční příběh, tak to možná jako nebude fungovat. Tak. Ale není určitě pozdě, protože budou nové konflikty, jo? A my už to budeme. Dobrý večer, Mario Homolka z Bratislavy. Ďakujem veľmi pekne. Krásne počúvanie. A môžem s vami zdieľať zo Slovenska jeden príbeh? Je to status, ktorý som si prečítal. Včera u nás nastúpila nová vláda Mordoru. Je to status zo sociálnych sietí. Citujem. Viem, že Fico klame. Aj tak mu verím. Koniec. Končí. Akákoľvek snaha, argumentácia, čokoľvek. A jediné, čo som si teda sa zamyslel, že ako človek dospie do takéhoto stavu, čo sa to vlastne stalo predtým. A teraz príde to zdieľanie jedného výskumu, reprezentatívneho, ktorý zisťoval, ako rady chodia deti do základnej školy. V štátoch OECD Slovensko skončilo ako na poslednom mieste, ale Česko tiež, myslím, tam nedopadlo bohvie ako. To znamená, že naše deti chodia úplne nerady, ako povinnosť, ako trpieť. Chodia trpieť do školy. A druhá, nie je to výskum, je to poznanie jedného mojho priateľa, ktorý psychológ, ktorý mi hovoril, že robí takého poradcu na základných školách a na stredných školách. Presvedčenie tínedžerov, všeobecné presvedčenie tínedžerov na školách je, že láska neexistuje. Ich libedých je naivita filmov. No a teraz ten sumár, čiže Fico klame, ale tak mu verím, začína niekde v nefungujúcich rodinách, a pokračuje to v nefungujúcom priestore, ktorý nazváme školstvo. Vlastne
nemám úniku. Trpím aj doma, trpím aj v škole a kým dospiem, tak vlastne len trpím. Nemám žiadny rozlet. Neverím tomu, že existuje láska, neverím tomu, že existuje spravodlivosť a neorientujem sa. Nemám kritické myslenie, neviem čítať s porozumením, som stratený, ale niekomu chcem veriť. Verím Ficom, viem, že klame, ale aj tak mu verím. Ďakujem veľmi pekne za tú debatu. Thank you so much. I have to say it's such a relief to listen to this particular discussion because it's great that it's toward the end that suddenly, you know, have this kind of sparkling ideas. Because I think previously, I think those of you, if you're here, then we learned that, you know, ethic is such a subjective approach. Some people think if things is legal, it means it's ethical. Or some people would think that if something is illegal, actually it could be ethical too, right? It's subjective. But I think through this discussion, it gives me so much hope, a lot of hope. And particularly is about documentary. I think I very much agree with you. People have camera doesn't mean that they're good people. People who have camera doesn't mean that they're aware what they are doing. And I think that gives me so much hope about that. And the last comment is, as a documentary filmmaker, I think I also very much agree is about media literacy, media education, what is true. We're trying to get closer to the truth. But the fact that we're documentarian, it means that we're also artists. However, in my view, I don't think art should be completely overcome and say, because of art, we have such freedom to do everything we want. Because otherwise, we can be just a painter. We don't need to be called ourselves documentarian. And I think all of you give me so much hope that I understand that as a documentarian means that we're artistic, we have artistic expressions based on media literacy. Amen. Ivo, už je asi čas. Tak já dávám mikrofon. Thank you so much. A díky taky všem vám, kdo jste přišli. Díky hlavně Aně Krivenko, Adele a Zdeňkovi za to, že byli našimi hosty. Díky moc Honzovi Montalovi a Tereze Svadošové za to, že uspořádali tento ročník konference o etice v dokumentárním filmu a jak jsme viděli i všude možně jinde. Myslím, že teď to bylo řečeno velmi dobře, proč je to důležité. Je to proto, že bychom si neměli připadat, že když jednáme my, je to automaticky nějak zvlášť etické. Z pravidla to spíš bude naopak, když nepřemýšlíme nad tím, vlastně jakoby, co děláme, přistupujeme k věcem automaticky. Myslím si, že vlastně tím možná nejpodstatnějším závěrem je to, a naznačili to vlastně všichni, že tou klíčovou komoditou je vlastně čas, že potřebujeme čas promýšlet to, co děláme, promýšlet důsledky našich kroků, mít možnost se otočit, zastavit a nedělat věci vlastně v nějakých navyklých automatismech jenom proto, že to jde a tím spíš, že to teď jde zvlášť díky umělé inteligenci, díky které jde ty věci dělat tak super rychle, jak nikdy v minulosti nešlo. O to víc bychom se měli brzdit sami a přemýšlet prostě o tom, jak naše jednání ovlivňuje vztahy, ať už je to jednání s kamerou nebo bez ní. Tak díky moc, že jsme o tom spolu mohli mluvit a užijte si zbytek festivalu, což není žádný zanedbatelný zbytek, je to celá druhá půlka. Mějte se krásně. Tak já děkuju.
A já děkuji ještě Ivovi, když si tak hezky poděkoval. A samozřejmě děkuji vám znovu, zvlášť těm z vás, kteří jste to tady vydrželi celý den. Děkuji Tereze, kterou už zmínil Ivo. Děkuji Veronice Verešové, prosím Veroniku, jenom zatleskáme jí, protože bez ní by to taky nebylo. A říkám to, protože tohle jsou jako závěrečné titulky, které teď jedou, tak já je tady jako ústně jako předvádím. Tak ještě než se s váma rozloučím, tak bych jenom chtěl říct, že aniž bychom to úplně plánovali, ale krásně se to dostalo, zvláště tady s tou poslední poznámkou, do takového zajímavého oblouku, protože jsme začínali tím, že Michael Renov tady na začátku dnešního dne ukazoval nebo citoval Johna Griersona, člověka, který stojí na počátku dokumentární kinematografie jako tvůrce, produkční i teoretik, ale ke kterému se víceméně vlastně ten zbytek lidí, kteří tady byli, asi nevztahoval, protože přesně jak tady zaznělo, ta jeho představa dokumentu osvěty, dokumentu, který nějakým aktivním způsobem vstupuje, až propagandisticky s tím slovem by asi taky problém neměl, do reality to bylo spíš něco, vůči čemu se většina aktérů tady vymezovala, a teď jsme se k tomu vlastně zpátky vrátili, jako k nějakým kořenům té dokumentární tvorby, která vlastně vstupuje do aktivního otevřeného boje. Pro Griersona to bylo za druhé světové války samozřejmě i boj váleční, tady vlastně jsme se k tomu dostali. Mně se to líbí, protože ten oblouk nám ukázal obě dvě ty tváře té dokumentaristiky. Já budu jenom moc rád, když v tom budeme pokračovat na dalších ročnících, na které vás zvu, a témata a hosty se včas dozvíte. Takže vám děkuji, mějte se krásně, nashledanou.